jenom hodí puk do hry. Lepiš vyhrál. Němec vyhazuje. A puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Tak to byl pravdě horolezecký výkon téhle party, kdy jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat nahoru. Česko vítězí ve finále mistrovství světa nad Ruskem 2-1. Zastavuje sérii 27 vyhraných zápasů Rusů v řadě. A kazí Rusům sen o zlatém hetriku. Strážci tohoto unikátu nesplizno na svém místě.